Posloucháte Rádio Xaver, máme 20 hodin a jednu minutku k tomu, čtvrtek večer, a to znamená, že pro vás vysíláme živě s hostem. A dnes je s námi ve studiu pan Ivan Noveský, dobrý večer. Dobrý večer. Pan Ivan Noveský je, myslím, že většina lidí ví, už jste byl několikrát v XTV a tady na streamu Xaver Live, především odborník na energetiku. A na věci okolo energetiky, to znamená i na ceny a tak. A o tom, protože to pálí a bude pálit každého z nás, pane Noveský, tak o tom bych rád s vámi dnes hovořil. Tu a tam si do toho pustíme nějakou písničku. Pokud, přátelé, máte chuť se ptát po telefonu, pak volejte. Telefonní linka už je připravená jen a jen pro vás a číslo 211 155 154, a nebo e-mailová adresa studio@radioxaver.cz. Jak se to, pane Noveský, přihodilo, že v posledních měsících největší téma jsou energie a ceny energií? Kde nastal jaký zlom a zkusme to porovnat, jak je to u nás v České republice, v Evropě a ve zbytku světa? To je hodně těžká otázka na začátek. Máme na to ty 3 nebo 4 hodiny? Máme v klidu, povídejte. Bohužel ten proces je dlouhodobý, ten proces začal tím, že Evropská unie, respektive Brusel, začali prosazovat tzv. Green Deal a začali se odbourávat standardní dlouholeté osvědčené zdroje, pevné zdroje elektřiny. A vlastně tahle ta situace se čím dál tím víc zhoršuje, navíc stoupá spotřeba elektřiny. Ještě ke všemu Evropa přechází například na elektromobily, což je další spotřeba elektřiny navíc. Němci odstavují jaderné elektrárny, Němci odstavují uhelné elektrárny. A tak nastává vlastně problém, protože my jsme vždycky závislí na Německu. Tím, že jsme s nimi vysloveně propojení, ať už hospodářsky, průmyslově a jinak, jo, i nakonec s těmi sítěmi, tak jsme vždycky na tom závislí. My jsme upozorňovali, ta naše skupina v podstatě, která se jmenuje Energie není luxusní zboží, kterou tehdy oni založila paní inženýrka Vytázková, je v tom inženýr Štěpán, toho myslím posluchači také asi znají. Inženýr Janeček, toho taky znají, znají ho zejména Pražané, protože dobře řídil Pražskou plynárenskou, velmi dobře ji teda řídil. Jo, pan Beran je v tom, pan Velká. Prostě je to taková skupina odborníků, kteří se dali dohromady, když zjistili, že, jak bych to řekl, psí hlas do nebe nevolá. To znamená, když jeden člověk se ozve, tak to je málo. Čili my jsme skupina, která si ty názory taky vzájemně konzultuje a ověřuje, protože si nemůžeme dovolit víc nějakým řešením, který by nebyl zcela, jak bych to řekl, košer. Jo? No a teď ten svět. No. Tak vy říkáte, že Evropská unie, Evropu zasáhnul takzvaný Green Deal, ale já často slyším od nejrůznějších odborníků, komentátorů, že Indie a Asie a spousta míst na světě podstatných jako Green Deal vůbec nevnímá, jim to skoro jedno. No, není jim to jedno, protože z toho výrazně profitují. Jo, takže jsou naopak za to jako, rádi. Samozřejmě, protože my tady odstavíme jednu uhelnou elektrárnu a v Číně jich 5 nebo 6 otevřou nových. Jo? I v Indii také. Jo? Tam se neustále staví nové uhelné elektrárny, ať už v Číně, či v Indii. A paradoxně se to staví i za peníze našich spotřebitelů, protože naši spotřebitelé platí v cenách elektřiny i povolenky. A tyto povolenky mimo jiné vlastní kromě nějakých amerických fondů také různé čínské banky. Jo, takhle. No a kde stojí na té mapě nebo na tom grafu, kde stojí Amerika? Amerika to se na to z dálky kouká, profituje, protože se snaží, protože ona v podstatě i ten konflikt na té Ukrajině tak trošičku byl možná iniciován snahou zastavit zprovoznění NS2. NS2, Nord Stream 2, plynovod, je vlastně paralelní plynovod s tím Nord Streamem 1, který Němci uvedli v podstatě jakoby další záložní zdroj zemního plynu pro Evropu, protože zatím jsme byli pořád zásobováni plynovodem Bratrství a vlastně pořád jsem chodil ten plyn přes nás, to chodilo pořád přes Českou republiku.
Jo? A v momentě, když se začalo stavět Nord Stream 1, tak to ještě ty Američané dokázali zkousnout, protože pořád jsem dodával nějaký LNG, navíc o to LNG je obrovský zájem, navíc to málo kdo ví, že většina těch skapalňovaček, to znamená těch terminálů exportních na LNG, to je vlastně ten terminál, který je vždycky, já nevím, třeba v Americe, v Kataru nebo někde na pobřeží, kam ten plyn se přivede trubkou a tam se vlastně ten plyn ochlazuje tak dlouho, až se ochladí na minus 162 stupňů a zkapalní se. A pak se to vozí lodí. Ale málo kdo ví, že většina těch terminálů v Americe patří například korejským a dalším asijským firmám. Mm-hmm. Jo, že jsou tam většinoví vlastníci. Počkejte, a takže problém vysokých a zvyšujících se cen energií aktuálně je vlastně jenom problém Evropy. Ano, uměle vytvořen. Uměle vytvořen, ostatní svět na tom profituje, protože například třeba vysloveně Čína a Indie třeba profitují z toho, že Evropa vyhlásila embargo na ruskou ropu a kupují obrovská kvanta ruské ropy dneska. Mimo jiný taky třeba Saudská Arábie kupuje obrovská kvanta ruské ropy, mnohem větší, než kdy kupovali. A Saudská Arábie potom exportuje nám sem mnohem dražší ropu, samozřejmě za úplně jiné ceny. No ale mně se pořád, pane Noveský, nechce věřit, nebo uvěřit tomu, že ti moci páni v Evropské unii toto neví. To přece není možné. Takhle, jestli to ví, či neví, to se musíte zeptat jich, pane Xavere, to já neumím. Tuhle odpověď vám neumím dát, ale jednoznačně je to sebevražedný. To, co Evropa koná z hlediska energetiky, je zcela sebevražedné. Protože Evropa se odřezává od raciných zdrojů. Uvědomte si, my tady dneska, Česká republika, vlastně odhazujeme to, co tady 60 let třeba trvalo. My před 60 lety vlastně jsme měli před 60 lety vlastně se začal pevný ropovod Družba, který jsem začal sem proudit ruská ropa. A před rokem 89 té ruské ropy sem chodilo ročně 18 milionů tun. Teda do Československa, čili to bylo včetně Slovenska. Jasně. Dneska sem do České republiky pouze chodí zhruba 7 milionů tun. A z toho je pouze 50% ruské ropy a 50% jde Ingolštátem, čili ze spoda od Středozemního moře. To je ta druhá ropa, to je třeba ta ropa z té Saudské Arábie a podobně. Uh-huh. Jo? Takže my vlastně v podstatě tady odhazujeme dneska něco, co tady absolutně fungovalo a na čem vyrostla česká ekonomika. Řekněme si to otevřeně. Kvůli tomu, že jsme tady 55 let vlastně tady máme laciný ruský zemní plyn, to byl nejdříve ten plynovod Bratrství, pak ještě transitní plynovod, ruská ropa, to všechno jsme dostávali vlastně až do nedávna za velmi příznivé ceny, které nám umožnily obrovský rozvoj plynofikace, obrovský rozvoj průmyslu a všeho. No ale vysvětlete mi ještě jednu věc. Ten Green Deal sám o sobě asi není špatný nápad nebo špatná věc. Jako starat se o přírodu, zanechat tu planetu nějak, řekněme, pro další generace v lepším stavu. Ale to provedení nebo ta rychlost, v čem je ten problém? Co je špatně na tom? Jsou to nestabilní zdroje. V tom je ten problém. Jsou to nestabilní zdroje a vlastně každý ten nestabilní zdroj vyžaduje mít nějakou zálohu a vyžaduje mít něco, co vám zajistí plynovou dodávku. Zatímco třeba u plynu je takzvaná akumulace, čili u plynu se dá, jo, buď to ten plyn může být v zásobnicích, tam my jsme třeba apelovali opakovaně už na minulou vládu, jo, na vládu pana Babiše a od samého počátku na Fialovu vládu apelujeme, že se měli koupit zásobníky, které RWE prodávalo, za cenu jednoho zásobníku jich prodávali 6. A to je strategicky důležitý. To je prostě pro Českou republiku strategická záležitost, otázka energetické bezpečnosti. Jo? Počkejte, ty zásobníky, to je taková samostatná kapitola. K tomu bychom mohli na chvilku odbočit. No. Bavíme se o zásobnicích na plyn. Ano, zásobníky na plyn. Ten plyn se dá skladovat, ten plyn se dá
plynule nějakým způsobem i akumulace v trubkách, že se tam udělá třeba větší tlak a pak se to odpouští, jo, to všechno jde. U elektřiny tohle to nejde. U elektřiny musíte mít neustále vyrovnanou bilanci a když se vám to nepovede, tak máte takzvaný blackout. Mm-hmm. To znamená, všude zasnete. No a to někteří jedinci tvrdí, že blackout přijde určitě, akorát se neví kdy. Nový. Počkejte. Bude to letos. No počkejte, nestrašte, pane. Ne, já nestraším, to je realita. Bude to letos. Vezmeme to jedno po druhém. Ty zásobníky, jak si to mám představit? Já pořád žiju v tom, že to je něco jako obří bazén, někde vybetonovaný, nebo nějaká tělocvična, nebo něco, do čeho se nafouká ten plyn a on tam čeká, až ho bude někdo potřebovat. Ale myslím, že jste to vy tady vyprávěl minule, že to je vlastně, se to pouští nějak do země. Mm-hmm. Já jsem je stavěl totiž. No tak zkuste to jen tak popsat, jak to. Tady, my tady máme na území České republiky 8 zásobníků, respektive 9, ale ten jeden není propojený s naší soustavou, ten je pouze se slovenskou soustavou. Těch 8 zásobníků, z toho 6 zásobníků patří RWE, mm-hmm. Gas Storage, jo, což je dceřinka původního RWE. S tím, že tyto zásobníky až na jeden, to je super špičkový zásobník Háje, jsou v takzvaných přírodních strukturách. To znamená, to jsou plynonosné písky, které jsou v hloubce, já nevím, kilometr, 200 metrů, kilometr a půl. Plynonosné písky. Ano, plynonosné písky, protože ten písk, to jsou bývalá ložiska plynu nebo ropy, která jsou vytěžená a kde vlastně se nyní používá jako zásobníky. Jo, to je v podstatě vždycky prostě ten útvar, to je ohrančeno, zvršku je to ohrančeno nějakýma jílovitýma nebo nějakýma nepropustnýma vrstvama. Dole taky, je tam ještě u toho ložisková voda. Jak je to velký třeba? No, třeba ty Dolní Dunajovice mají, to je takový nepravidelný tvar rohlíku, který má tuším 7,5 km takové dílku a většinou nějaký průměr kolem asi 2 km, je to kolem 2 km jakoby šířka a je to podzemí, to vy nevidíte, to vidí geologové a podle toho mají, tam jsou těžební sondy, které jsou současně vtráčecí a pak jsou tam pozorovací sondy, což jsou sondy, které se buď úmyslně dělaly na to, aby se pozorovalo, jak se tam to podloží a to všechno kolem zásobníku chová, nebo se prostě ty geologové nestrefily. A udělali se z té sondy původně těžební, se udělala pozorovací. Takže se to, laicky řečeno, ten plyn napustí do země? Napustí do té země. On je totiž v podstatě, tam není žádná dutina. On je schován vlastně v těch mezírkách mezi zrničky písku. Jo? On se prostě natráčí do toho písku, mezi ta zrnička. A pozor, to jsou obrovský objemy. Třeba konkrétně ty Dunajovice, když jsem je stavěl, oni pak se intenzifikovali, a když jsem je stavěl, tak měli 700 milionů kubíků uskladňovací kapacitu. 700 milionů kubíků uskladňovací kapacitu, což je už docela zajímavý. Dneska je to intenzifikovaný, ten zásobník má tuším asi 850 milionů. Ale pozor, tam je potřeba ještě vidět, že ten zásobník má v sobě takzvanou podušku, která se nesmí nikdy čerpat. Tam je to 800 milionů poduška, jo, která tam musí zůstat ten plyn pořád a těch 700 milionů osciluje od 0 do 700 milionů vždycky. Na jaře, když je to vyčerpáno, je tam 0, na podzim, když je na 100%, tak je tam 700 milionů aktivní uskladňovací kapacita. Pane Noveský, otázka, která musí napadnout úplně každýho. Když je tam ten plyn a jeho tam tolik někde pohromadě pod tou zemí, kde je jistota, že to neřachne, jak se říká hezky česky? Úplně jednoduchý. Ta jistota je v tom, že tam se do toho se nedostane vzduch. Čili nemáte tam kyslík a bez kyslíku vám to nic neudělá. Takže to nemůže být tak, že tam půjdu procházkou po lese a odhodím cigaretu a... No, tam můžete klidně odhodovat cigaretu, kdybyste ji teda odhodil někde přímo na té sondě, kdyby něco malinko utíkalo z nějaké armatury, tak by to mohl být trošku problém pro vás, jo, i pro tu armaturu. A jinak samozřejmě je to zcela bezpečný. Nám se jednou stalo, že jsme měli erupci tehdy na Hruškách, dneska se ten zásobník jmenuje Tvrdanice, tak tam tehdy byla erupce, ale to bylo tím, že Moravské naftové doly vetraly přes náš zásobník, který byl na podzim úplně nadspaný plynem. A nějak se jim to úplně nepovedlo, tak došlo k obrovské erupci, ale naštěstí to nechytlo, což byl zázrak. Jaká je pravda, pane Noveský, o tom, komu ty zásobníky nakonec patří? Slyšel jsem v médiích už řadu variant a říkal jsem si, že se dnes večer napiju pramene.
Tak víte to s jistotou, kom patří? No, samozřejmě vím. Když jste stavěl. Vím. Vím, ty všechny zásobníky se prodaly společně s celým plynárenstvím, protože to plynárenství se prodalo en bloc. Pak v roce 2006-2007 nastal takzvaný unbundling, což bylo to rozdělení a ty zásobníky se vlastně vyčlenily, takže RV potom si z toho udělal distribuci, zásobníky, obchod a tak dál. Uh-huh. Jo? A ty zásobníky, těch šest zásobníků, o kterých mluvím, to je těch pět klasických v těch přírodních strukturách a jeden super špičkový, a to je přesně, jak jste říkal, takový ten jakoby bazén, to je v uranovém dole nedaleko Příbrami, jo? Bývalý uranový důl, který se nějak ještě dotěžil, ještě se tam udělali ty chodby, tam a tam opravdu je dutina, tam je opravdu dutina, jakoby důlní chodba, do které se to vtláčí. Jo? Tak těchto šest zásobníků si nechalo RWE, nabízelo jak prodej, a my jsme opakovaně vyzývali, říkám, jak Babišovu, tak teda Fialovu vládu, aby to koupili, protože navíc to vlastně bylo za těch šest zásobníků, bylo za cenu jednoho, protože já když jsem to stavil, já jsem stavil ty Tvrdonice, jo, a ten zásobník Dolní Dunajovice, tehdy stál 1 200 000 000 korun československých. Korun československých na konci 80. Jo. To znamená dneska nějakých 13 až 15 miliard korun českých, jo? Když to přepočtu. Jo? Protože bohužel ta koruna československá jako nám trošičku zdevalovala, že jo, časem. Počkejte, a přeslechnul jsem teda to, co To cenu řekl... vám ještě řeknu, jestli chcete. Já to ještě dokončím. Jo, ale komu to patří hlavně? Patří to patří to stále RWE. RWE firmě, je to... Ona totiž, to znamená? To znamená, je to německý zásobník na českém území. No, protože firma RWE, i když je to RWE Gas Storage, ale je to, což je firma, která je jako SROčko zapsaná v českém obchodním rejstříku, ale patří to Němcům. Němcům, jasně. Jo, protože je tam 100% vlastník toho RWE Gas Storage, RWE, respektive jedna z jeho dceřinejch firm, která sedí v Německu. Jo. A teď ty prachy teda. No a ty peníze byly zajímavé, protože oni to nabízeli za 500 milionů euro. Což je v podstatě nějakých zhruba 12,5 miliardy korun. Takže to nabízeli v podstatě ještě za méně, než stál ten jeden zásobník původně. Čili to byl kauf, obrovský kauf. Jo? A navíc je to strašně důležitý pro tu energetickou bezpečnost. Protože když nic jiného, tak v tom máte uskladněný plyn, který se dá využít pro tu kritickou infrastrukturu. To znamená pro špitály, pro skvárny, já nevím, a tak dále, i pro obyvatelstvo nakonec. Ještě jedna věc k těm zásobníkům plynu, pane Noveský. Také se mírně liší informace o tom, vlastně jak dlouho, když je to plné, ten zásobník. Teď jsem někde četl, že jsou na 80% naplněny. Na jak dlouho to ve skutečnosti vystačí? Ty zásobníky celkem, když vezmu i ty dva, které jsou taky na českém území, jsou propojeny s českou soustavou. V jednom má půlku Gazprom, druhou půlku mají, myslím, Komárci. Jeden patří SPP, Slovenský brojenský průmysl, nebo Morský naftovým dům, myslím. Mm-hmm. Tak to má asi 3,2 miliardy kubíků. Celková spotřeba České republiky v loňském roce byla 9,4 miliardy kubíků. Čili je to v podstatě třetina roční spotřeby. Ale problém, a vy asi na to narážíte, protože v médiích probíhají různé informace, jako plníme si zásobníky, někdo říká. Ne my, že si plníme zásobníky. Zásobníky si plní Němci u nás. To je důležitý říct. Jasně. Jo? A česká vláda koupila asi 240 milionů kubíků, jo? To bylo s velkou slávou, těch 240 milionů kubíků, to je dobrá věc, protože v létě, když je takové teplo, tak to stačí třeba na 15 dnů, jo? To je super. Uh-huh. V zimě to stačí tak na 4 na 5. Jo? Neboli nula. No, dobrých 5 dnů. Dobře, ale pak je smet. Ještě jedna věc k tomu. Jestli dobře počítám, teď jsem někde četl, že jsou naplněny na 80%. Vy mi říkáte před chvílí, že 20% je tam plynu, s kterým nesmím hnout. To je víc, pozor. 700 je aktivní kapacita a 800 je poduška. To je dokonce víc, než je... Vy teoreticky tu podušku můžete vyčerpat, ale ten zásobník zničíte.
Jasně. Jo, ta poduška tam musí pořád zůstat. Takže těch 80%, když to řeknu... 80% je z těch 700. To není s poduškou. No to je bez podušky, poduška tam... se nepočítá, ty se nesmí šáhnout. I za komunistů se tomu bránili, oni věděli, že prostě by to byl strašný průšvih, tak i komunisti se neodvážili nařídit čerpáním podušky. Pane Noveský, proč tam není 100% v těch zásobnicích? To se mě neptejte. Já osobně bych to naplnil, protože my jsme vždycky plnili na 100%. Jeho moravský plynárny, protože ono je totiž, to jsem ještě zapomněl říct, to se omlouvám, ona v podstatě ta lokace těch zásobníků, jo, to umístění těch zásobníků je dáno vlastně geologickou strukturou. Mm-hmm. A to je v podstatě jediná, největší je vlastně Jižní Morava, protože to je součást té Vídeňské pánve. A potom ještě jsou nějaké zásobníky na Střední Moravě a na Severní Moravě. Vlastně v Čechách je pouze jeden jediný zásobník, a to je ten super špičkový hájoutý Příbrami, který se stal, už koncipoval pro Prahu, kdyby byl velký výkyv, tak aby to dokázal, protože on má malou kapacitu, on má asi 85 milionů kubíků kapacitu, což je malá kapacita a je velmi operativní. On může vlastně z hodiny na hodinu ztráčení začít těžit a opačně, což ty klasické zásobníky nemohou, protože vy potřebujete, aby se ten, když se to tam natračí, aby se ten písek a to všechno, aby se to jakoby stabilizovalo, aby se tam, no prostě to je prostě technologie toho Jasně. zásobníku. No. Zajímá mě teda ještě, kromě dalších otázek, na ty dojde ta kauza blackout. Na to se zeptám za chvilku. Přátelé, kdybyste chtěli po telefonu živě položit otázku panu Noveskému, anebo se jenom tak zapojit do debaty s názorem, tak můžete tady na rádiu Xaver, protože otvíráme dveře všem. Doufám, že to víte a telefonní číslo doufám, že máte uloženo v mobilu. A nebo pište na adresu studio@radioxaver.cz a za popísničce se budeme ptát na ten blackout. Pane Noveský, to mě zajímá. Otázky pro dnešního hosta Rádia Xaver volejte už teď. 211 155 154. Naším dnešním hostem večer na Rádiu Xaver je Ivan Noveský, odborník na energetiku. Mě teď mimořádně zajímá ten blackout, ale máme někoho, vypadá to s dotazem na telefonní lince. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, povídejte, ptejte se. Halo, držíme se? Ano. Já bych se chtěl zeptat pana Noveskýho, jak dlouho si myslí, že to takhle vydrží, tahle ta energetická krize. Děkujeme za dotaz a mějte se moc hezky. Naschledanou. A vy ostatní můžete volat 211 155 154. Tak pane Noveský, jak to dlouho vydrží, než to řachne? No než to řachne, to může být velmi brzo. My třeba jsme si udělali určitý propočet a podle toho propočtu vychází, že kdyby v jednu sekundu se v České republice zapojilo 2 nebo 3 miliony rychlovlnných konvic, v jednu sekundu by to muselo být opravdu v jeden moment, takže by ten blackout tady mohl... A to už jsme u toho blackoutu, ale já jsem tomu rozuměl tak, že jak dlouho to vydrží se nafukovat ty ceny těch energií, než se něco stane, než se zjistí, že první člověk je pod mostem, protože si nemá na to, aby zaplatil elektriku nebo plyn. Já si myslím, že dneska už pod tím mostem ty lidi jsou. Já se obávám, že už jich tam dneska je dost. A já se obávám, že když to bude takhle pokračovat, takže to bude za chvilku velká tragédie a pod tím mostem bude spousta lidí a vyleze i spousta lidí do ulic. Já se toho bojím. Vzpomeňte si, my jsme se o tom kdysi bavili u vás v televizi. Ano. Já jsem jasně říkal, že je největší riziko, že ty lidi, když už pak nemají co ztratit, protože jestli on má 7 000, já nevím, třeba penzi a má 8 000 platit měsíčně zálohu jenom na plyn, a pak má platit ještě k tomu, já nevím, 5 000 za elektřinu a k tomu má ještě vodu a k tomu ještě taky by měl za něco jíst taky, že jo? Měl by mít nějaké léky nebo něco takového. Takže ty lidi pak už nemají co ztratit. A to je potom ta zoufalost a to já se obávám, že do té doby vypadá to, že ty koncerny, které zvedají tu cenu, jsou do té doby zcela nenasytné a prostě žádná cena pro ně není dost vysoká. No a teď k tomu samotnému blackoutu. Vy říkáte 3 miliony
parných konvic, ale to je taková konstrukce. No. Ne, já vám to jenom říkám, abyste si uvědomili, jak je ta soustava zranitelná, protože jak říkám, ta elektřina se v podstatě dneska nedá skladovat, takový ty, že někde někdo má nějaký baterky a má v tom, já nevím, pár set kilowatt hodin, nebo já nevím, má v tom jednu megawatt hodinu, jo, tak to není, co by řešilo situaci. Jo. Dobře, ale z čeho usuzujete, to, pane Noveský, že ten blackout nás čeká? Co tomu nasvědčuje? Nasvědčuje tomu spousta věcí. Nasvědčuje tomu třeba to, že lidi začali masově nakupovat přímotopy, začali masově nakupovat elektrické a různá ohřívadla, začali masově nakupovat různé elektrické spotřebiče, které mají jim zajistit teplo, protože vědí nebo mají strach, že nebude ruský zemní plyn, protože jiný se sem nedostane v dohledné době, to víme. Možná sem přijde takzvaný holandský a to stejně bude ruský, takže to je úplně jedno. Jo? A jenom bude jinak předsvičkovaný, samozřejmě bude za úplně jiný peníze, pochopitelně. Bude dražší. No pochopitelně, několikanásobně. Takže když ty lidi to takhle kupují, vemte si, že dneska se exportuje 11 terawatt hodin elektřiny. Ročně. Ano. Jo, celková výroba tady vlastně je neto, jo, když to vezmu čistá výroba, protože oni ty elektrárny taky něco spotřebují, tak je 79 terawatt hodin. Jo. A celková spotřeba u nás je 61,8 terawatt hodin. Z toho vlastně domácnosti a tým jako živnostníci a ten mal, takový ten malý odběr podnikatelský je 25 terawatt hodin. Velký odběr za rok. Za rok. Pořád terawatt hodiny jsou vždycky za rok. Jo? Ano, ano. Jo, to jsou prostě miliardy kilowatt hodin. Jo? S tím, že vlastně velký odběratel jsou nějakých 31 terawatt hodin. Jo? To znamená, my jakoby pořád jsme tady vyvážený. Pořád ještě máme vlastní větší výrobu z jádra a z uhlí. Uh-huh. Teď nebyl obnovitelný zde, byl jádro a uhlí. Jo? Nějaké 64 terawatt hodin. Když si oproti tomu vezmu tu spotřebu malou odběr, velkou odběr, tak jsme na 56. To znamená, pořád je tam rezerva. Ale ta velmi, velmi rychle zmizí, protože si uvědomíme, v tom ruském plynu je obrovské množství energie. Sice domácnosti spotřebovávají řádově jenom, já nevím, čtvrtinu, jo, nebo třetinu toho plynu, ten zbytek jde do průmyslu. Ano. Ale i tak to stačí, protože uvědomte si, že v tom ruským plynu je 101 terawatt hodin energie. 101 terawatt hodin v loňském roce. Pokud vezmeme třetinu, tak nám, jo, na ty domácnosti, kdybychom vzali třetinu, tak je to 30 terawatt hodin a my vyvážíme jenom 11. To znamená, nám prostě ta elektřina bude chybět. Počkejte, k tomu se taky dostaneme. Jak by vypadal v českých podmínkách blackout? Jak by to vypadalo? Co by se stalo vlastně? No, co by se stalo? Stane se to, že vám, nedávno se to zažilo v Praze, oni v lednu se to málem zažilo v celé Evropě, když Francouzi, a vlastně obdobná situace letos v zimě, Francouzi mají odstavený jaderné elektrárny. Tehdy měli jenom dvě neplánovaně, dneska mají půlku jaderných elektráren odstavenou, protože jsou tam nějaký prostě korozivní vady a ať už to bylo, já nevím, nechci říkat zanedbanou údržbou, to bych se neodvážil, to by mě EDF mohl žalovat, jo. Ale prostě jsou tam evidentně vlastně vady, které se musí opravit, a tudíž Francie jako jeden z největších exportérů jaderné elektřiny, konkrétně třeba do Německa, tak teďka se stává importérem. No? To znamená, my si vytváříme v Evropě problém. Dobře, ale no, jak by to vypadalo představte jednoduše? Si, že nás teď poslouchá někdo, kdo vůbec neví, co to je. Jak si to má představit, že nastane blackout? No, takhle, ono to je postupný. Ono nejdřív vám vypadnou vlastně ty okamžitý spotřebiče. Čili zhasnou vám tady světla, jo. Někde bude záložní zdroj, tady asi budete mít záložní zdroj nějaký, nebo možná máte, možná nemáte. Někde je záložní zdroj, třeba ve špitálech jsou záložní zdroje na naftu, které naskočí okamžitě, protože tam to je okamžitý, protože tam třeba máte, ty lidi by se udusili, jsou na umělý ventilaci. Jasně. Na plících, jo, takže by se udusili, jo, nebo při operaci to prostě nejde zhasnout, takže tam ten zdroj naskakuje okamžitě. Jsou některé bezpečnostní složky, které taky takové naskočí, ale většinou
většina domů, zvláště obytných, samozřejmě žádný záložní zdroj nemá, takže tam to prostě všechno zhasne. Zhasne vám světlo, vy zůstanete viset ve výtahu, pokud zrovna jedete domů. No samozřejmě zůstanete viset ve výtahu. Víte, jak krásně stoupala porodnost, tuším v New Yorku ve státech, když byl jeden velký blackout, tehdy několika hodinový. Tam jim vyjí ta křivka porodnosti úplně, protože ty lidi ve výtahu se něčem museli bavit. Jo? To všechno zlí k něčemu dobrý. No dobře, ale tam jako to bylo tím, že to opravdu byl výpadek, který nebyl jaksi, u nás by to byl výpadek, který by se posléze opakoval. No a není to tak, že uvidím někde něco hořet třeba? To ne, to ne, to nebude hořet, to prostě vypadne, prostě nebude elektřina, vypadne to. My jsme sice propojeni se s dalšíma sítěma, ať už s Rakouskem, Slovenskem, ta soustava je propojená, jenomže dneska je tak našponovaná. Jo, že vlastně, když upřímně řečeno, ty Němci to jasně říkají, když uvidí, že je tady problém, který by je mohl ohrozit, tak nás prostě uříznou. To říkají u plynu a u elektřiny by nastalo úplně to též. A jak by to dlouho trvalo, než by se to celé nahodilo znovu? U té elektřiny to není zas takový problém. U elektřiny, to jsme si říkali, u elektřiny je to otázka zapnout, vypnout, jo. A tam to zase takový problém není. Na musí ta elektřina být, ale musí být. Jo? Protože to je daný tím, že vám poklesne, že vám prostě poklesne napětí, jo? Že prostě se prostě ta elektřina není. Jakoby, představte si to, že se vám vytvoří, nechci říct potlak, ale se vám sníží, je to úplná blbost samozřejmě technicky, že se vám sníží množství elektronů v drátech. Jo? Abych to řekl lidově pro ty lidi. Jo. To je stejné, jak když vám klesne tlak plynu pod určitou hranici, tak vám taky zasnou potom spotřebiče a prostě pak to nejde. No ale ještě mi řekněte, to nějak poškodí ty spotřebiče třeba v těch domácnostech nebo něco? No tak samozřejmě, když ten spotřebič máte puštěný v nějakým tom a najednou vám to vypadne, jak to může samozřejmě něco poškodit, jo? Ale nemělo by to být nic fatálního, to není jako nic. Ty spotřebiče prostě zůstanete viset ve výtahu, zůstanou lidi viset dole v metru, i když tam by měly být záložní zdroje, nevím, jak jim tam nabíhají, když byly ty potopy v roce 2002, tak se ukázalo, že moc toho nefunguje, takže uvidíme, jestli teďka by to fungovalo. Takže tam by měly být záložní zdroje, které třeba umožní, že ten vlak dojede do nejbližší stanice, jo, toho metra. No ale zůstanou lidi viset v těch výtazích, zůstanou viset prostě všude, to jako není, to opravdu není legrace. Doporučuji knihu Ondřeje Nefa Tma, kde ten blackout je, ale tam je vysloveně takový ten okamžitý blackout. Jo, když to tady, jak říkám, jsou nějaký záložní zdroje, jo, vy máte třeba baterku v mobilu, tak ten mobil by vám třeba dva dny ještě šel. Ale, no, jestli by šly ty BTS. Jestli by šly ty retrans, no takhle, ty by nešly, ale retransačka by mohla jít, pokud má svůj zdroj nějaký náhradní. Pokud ne, tak to samozřejmě budete mít mobil, který vám bude, ale bude vám na nic, protože se nikam nedovoláte. No. Tak teď si dejte sluchátka, pane Noveský, na chvilku zase podíváme se na dotaz ze záznamníku. Dobrý den, tady Jarda Plíhal z Ostravy. Mě by zajímala jedna věc. Jak se stanovují ceny elektřiny v Čechách a na Slovensku? Že zajímala by mě jedna věc, proč na Slovensku mají všechno levnější než u nás? Jaký je v tom rozdíl, jestli mi tohle to můžete nějak vysvětlit? Děkuju moc a mějte se krásně. Tak, pane Noveský, Jardovi děkujeme. Takže, ono na tom Slovensku to udělají velmi jednoduše. Na tom Slovensku existuje podnik, který se jmenuje Slovenské elektrárně a ten podnik je obdobný českému ČEZu. Slovenské elektrárně, v nich drží slovenský stát, já všude říkám štát, ale to je trošku přežitek, to se nemá říkat, ano. Takže slovenský stát v nich drží 30%. Zbytek mají majoritní akcionáři, ne minoritní, ale majoritní akcionáři. No a na tom Slovensku jsou jaderné elektrárny, stejně jako u nás, které produkují, vyrábějí elektřinu z jádra, která se vyrábí za až hanebně nízké náklady. Konkrétně u nás za 25 halířů za kilowatt hodinu. Jo? A na tom Slovensku prostě zjistili, že by jim začala narůstat, protože samozřejmě slovenské elektrárny měly snahu tu cenu elektřiny natahovat, tak jako to má u nás ČES, jo, třeba, a nejenom ČES, ale i další, ale ČES je ten dominantní výrobce jednoznačně. To znamená, oni začali tu cenu natahovat, načež slovenská vláda řekla a dost,
slovenská vláda schválila návrh zákona, kterým zdaňuje 50% každý měsíc, pozor, každý měsíc 50% nadměrný zisk z elektřiny z jádra. To je ta sektorová daň. Ne, to není sektorová. Sektorová daň je spomenutím prasárna. Sektorová daň je o něčem jiným. Toho je vysloveně jenom cílený zdanění jednoho segmentu výroby elektřiny. Uh-huh. Tak jako máte dneska zdaněnou, dneska už u nás je to na Slovensku ne, a u nás dneska máte takové zdaněný solární elektrárny. Ano. Elektřina vyrobená v solárních elektrárnách u nás je navíc speciálně zdaněna 20 nebo 21%. Speciálně na obyčejné běžné zdanění. Uh-huh. A na tom Slovensku se iniciovali u nás, protože si, když ty Češi můžou udělat tohleto zdanění, tak proč my bychom to neudělali s jádrem, že jo? Takže udělali to s jádrem a v momentě, kdy to schválila slovenská vláda, ten návrh je velmi zajímavý, velmi propracovaný, ale normální návrh, takový návrh jsme nabízeli vládě, že ho uděláme. Trvalo by nám to asi den, teda, jo? Možná dva. Jo? Tak jsme nabízeli, že uděláme, protože v momentě, kdy to slovenská vláda schválila, tak v ten moment se všichni akcionáři Slovenské elektrárny a samozřejmě i ty soukromí akcionáři, ty majoritní, tak se během tří týdnů přišli s tím, že teda vlastně ta cena by se dala zastropovat, že oni vlastně nepotřebují tak šílený zisk, že se to dá zastropovat a mají zastropovanou cenu na 62 € za megawatt hodinu, co pro domácnosti, což je zhruba kačka 53, když to vezmete, jo? Za kilowatt hodinu. A mají to do roku 2024. My jsme nabízeli to též, tuhle tu slovenskou cestu jsme nabízeli, aby udělala česká vláda, protože u nás je to úplně nemlich to stejný, protože sice pan premiér Fiala tvrdí, že u nás, protože u nás jsou ještě ke všemu minoritní akcionáři, protože u nás je majoritním akcionářem na rozdíl od Slovenska Česká republika, která má 70%, a ty minoritní mají něco malinko přes 30%. Uh-huh. A Když jsme toto nabízeli české vládě, tak jsme taky mimo jiný říkali jednu věc. Máme tady už ten precedent, precedent na to, že se dá, že vlastně to tady existuje a že nikdo se proti tomu neozval. To znamená, že existuje to zdanění těch solárních elektráren. A když jsme tohleto nabídli, tak oni bohužel na to nějak nereflektovali. Pan premiér Fiala tvrdí, že mají nárok na ten zisk, který dneska dělá zhruba 4000%. Tak, pane Noveský, máme někoho na telefonní lince. Dobrý večer, tady je Rádio Xaver. Dobrý večer, tady je Ivet. Každopádně my se Xaveru trošku známe, viděli jsme se jednou. Ivet, ahoj. Já jsem chtěla poděkovat Vladimírovi i vám za to, že jste před 2 nebo 3 měsíci začali v této zemi trošičku objasňovat situaci, byli jste úplně první a vlastně tu pravdu za tím vším. Udělali jste obrovský počin a pokračujte v tom dále. Hrozně, hrozně lidí v mém okolí, když jsem je oslovila, tak v podstatě o tom nic nevěděli a dneska i prodavačka v Sámošce tady u Mníšku pod Brdy má přehled a ví vlastně o co se jedná. Já jsem ten dotaz, který bych chtěla položit, já jsem ho posílala sice k Severovi SMS-kou, ale zavolala jsem je. Já nemám u sebe telefon. Aha, ale hodinky jo. Ani hodinky, ku podivu. Já jsem dneska zcela bezprizorní, Ivet, protože jsem začal točit ráno v 10 a skončil jsem chvilku tady před živým vysíláním, takže já ani nevím, kde mám hlavu na to hodinky. Ale Vladimíře, tak prosím vás, nechci zdržovat, pardon, mě tady ovečky do toho mečí, protože mě slyší mluvit, já mám 3 ovečky, ale chtěla jsem se vás zeptat, já mám celkem velký dům u Mníšku pod Brdy a byla jsem asi jedna z prvních teďka před 2 týdny, kdy mi přišel dopis z ČEZu, mě končí 2letá fixace plynu vlastně v září, teďka v září 22. A nárůst ceny plynu, pokud zafixují rok či dva, je o 305%. Pokud nezafixuju, tak mám nárůst o 360%. A já jsem dneska právě si nad tím lámu hlavu, protože mi dali čas do 10. srpna
A já vůbec nevím, jestli mám zafixovat na rok, nemám, nechat to být třeba za 2 měsíce, jestli se to sklidní a ta situace půjde zpátky. Já mám roční spotřebu nějakých 30 tisíc na plyn, 18 až 20 tisíc elektřina. A paní říkala, že vlastně rozesílají dopisy na fixaci na elektro a že tam je předpoklad 600% nárůst. Takže jsem se vás chtěla zeptat, co dělat v tomhle praktickém jako případě. Jako já vůbec dělat, se říká v Rusku. Dobře. Tak jo. Tak děkuju. Tak já pokládám a pustím si radio. Jasný, jo? Ivet, a děkujeme. Děkuju. A pozdravuj děkuju. Tam všichni. Tak jo. Děkuju. Velký dům má, říkala, knížku pod Brno, když bude nejhůř, tak se k ní nastěhuje, pane Noveský. Tak. No, to zase není tak velký dům, protože si platí 25 nebo 30 tisíc ročně za plyn, tak to zase není tak úplně. Zdravím paní Ivet, omlouvám se, já jsem nezdvořivý, nepozdravil jsem vás, takže zdravím. Pokud jste platila do teďka 30 tisíc ročně za plyn, tak to zase není tak, to zase není tak velká spotřeba. Uh-huh. A já to vím, protože my máme zateplený dům, domeček, teda tady někde na Praze 10, kde teda jsme platili 25 tisíc. A teďka jsem to ženě spočítal, teda pak jsem radši nechodil domů, abych nedojážděl, protože bude platit 75. Fakt, jo. No, z 25 na 75, jo. Protože, ale tam totiž, paní Ivet, bohužel, a teda posluchači, tam totiž není bohužel individuální obrana, protože vy můžete přejít k jinému dodavateli, ale to vám nepomůže, protože jiný dodavatel je na tom úplně stejně. Tady opravdu je potřeba systémové řešení a to systémové řešení je třeba v té slovenské cestě, kterou my neustále se snažíme tomu té vládě vnutit, protože víme, že pokud ji to nevnutíme, tak to opravdu nám nejenom, že ožebračí nás všechny, to znamená vás, to znamená opravdu tady pana Xavera, prostě úplně všechny ožebračí, protože ty ceny energie jsou neudržitelné, takhle šílený, ale tam bude jiný problém ještě. Problém je v tom, že zlikviduje průmysl. Ten průmysl není konkurenceschopný za těchto okolností. A pokud zlikviduje průmysl, tak nás zlikviduje všechny, protože se ztratí pracovní místa. Protože tím pádem města, obce nebudou mít peníze, protože oni čerpají, oni mají takzvané rozpočtové určení daní, kdy zhruba těch 30% dostávají z těch daní vybraných. To znamená, ty obce nebudou mít peníze, přitom jim tam přibylo spousta nezaměstnaných, takže tam budou sociální to. Rozumíte, já prostě se děsím toho, že ty lidi budou muset vyjít do ulic a bude to potom mazec a to je potom problém, protože pak už je to neřiditelný. A vláda s tím nic nedělá, naopak vláda to podporuje, protože vláda má pocit, že když se vybírá hodně na DPH, i podporuje tím inflaci, že jo, co je to 17,5% inflace, to je šílený. A oni mají radost, že vybírají hodně na DPH, ale neuvědomují si, že tím se likviduje ekonomika, že tím se likviduje průmysl. A že ve finále nebudou mít výběr daně příjmu právnických osob, daně příjmu fyzických osob, jo, a tohle je to všechno, protože ty lidi prostě nebudou vydělávat. Moji kamarádi říkají, my už dneska nemůžeme brát český zboží, my bereme zboží z Maďarska. Já říkám, proč? A ten kamarád mi říká, no musím to brát, protože tam to mám za půlku, protože oni mají ty energie za zlomek naší ceny. Takže oni mají to finální zboží, to jsou konkrétně třeba nějaký plechy, oni to mají za půlku. Uh-huh. Tak já pochopitelně musím kupovat za půlku a nemůžu kupovat český zboží, které je drahý. No a pan Noveský, ona se ještě ptala posluchačka na to zafixování takzvané, že má teda přemýšlí, jak to udělat. No ono to zafixování, já nemyslím... Pomůže si, no, že to zafixuje na rok třeba? Tam to paradoxně, pokud opravdu ten plyn nebude, tak... Pokud ten plyn nebude, tak si může pomoci. Jo? A protože, a to je otázka, kdy skončí, je to otázka, kdy skončí konflikt na Ukrajině. Protože ono spousta věcí teďka, jo, a kdy skončí ty sankce. Protože kdyby se sem ten ruský plyn začal normálně dodávat, tak pan inženýr Štěpán, když teda nás pochválil, tak ten vláda jako je opravdu největší expert na kontrakty, takže by byl schopen udělat kontrakt za velmi slušný peníze. Dneska už bohužel ne třeba za těch 6 korun, a kdyby to byl pořád kontrakt, já nevím, za 12 korun, za 15 korun, tak je to pořád zlatý, myslím 12 nebo 15 korun za kubík, jo, tak je to pořád zlatý. Ne, že dneska máte na burze 40 a lítá to, ono se to pohybuje sem a tam, protože burza je burza, no, takže...
E-mailový dotaz, pane Noveský, kde končí ten rozdíl vyšší ceny? Je to kapsa ČES, kapsa prodejců, kapsa někde na burze, kapsa státu nebo kapsa Ruska, se tady ptá někdo. Tak jediný, co můžu říct téměř jistotou, že to není ruská kapsa. Jo, protože Rusové v podstatě dodávají ty kontrakty pořád podle stejných cen a dodávají to a vlastně na nás se takzvaně kapsovali Němci. Jo, protože konkrétně v plynu, myslím. Jo. Co se týká elektřiny, tak tam je to asi na bílední, kdo se tam kapsuje. A to je jedna z věcí, kterou bych byl rád, kdybychom za chvíli vysvětlili, a to je kauza Lipská burza. Takže dáme písničku a hned se na to zeptám. Host Rádia Xaver. Tak naším hostem dnes živě, tedy ve čtvrtek, v tuto chvíli ve 20:53, je pan Ivan Noveský, odborník na energetiku. A začínáme teď dotazem telefonickým. Dobrý večer. Dobrý večer. Já předem vás všechny zdravím oba dva, protože jsem pane Xaver rád, že jste spustil rádio. Děkujeme. Takovýhle hosty. A za pana Noveského mám dotaz právě kvůli té burze. Myslíte si, pane Noveský, že opravdu nelze opustit burzu, nebo je to jednodušší a opravdu tu burzu opustit nelze? Děkuju moc krát. Mějte se hezky a nashledanou. To byl perfektní dotaz, děkuji. Burzu samozřejmě opustit velmi jednoduše lze, protože stejně se formálně, když se i podíváte na dnešní vyjádření ČEZu paradoxně, tak on vlastně přes burzu prodává minimum. Jo, a on prodává za burzovní ceny. Pozor, to je trošku rozdíl. Jo, protože ty ceny se vytvářejí na lipské burze, ale pak se prodává třeba úplně mimo burzu taky. Jo. To znamená, dneska není žádný předpis, žádný zákon, který by ukládal někomu v České republice, že musí prodávat přes burzu. Čili opuštění burzy je svým způsobem velmi jednoduchá záležitost. Jo. A i když my si to jako Česká republika komplikujeme tím, že třeba teď jsme Česká republika, vláda dala 74 miliard káče, které se musela půjčit, tak je teďka dala ČEZu, aby mohl to dát jako garanci, že bude dodávat na burzu. Tomuto kroku já vůbec nerozumím, pane Noveský. Já bych to označil téměř jako trestný čin a myslím si, že už na to existuje několik, myslím, že Jana Hamplová, Zirtek Hamplová na to dala trestní oznámení taky a nejenom ona i další. Já osobně to považuji taky za zločin. Navíc tam je ještě problém v tom, že těžko můžete půjčovat někomu za 3%, když jenom základní sazba ČNB je přes 7%. No a jaké to má tedy reálné vysvětlení, tento krok vlády s těmi 74 miliardami? Cokoliv bych řekl, co si myslím, tak by bylo těžce žalovatelné. Počkejte tak. No, zcela vážně. Protože si vemte si tu záležitost, že Česká republika půjčila 74 miliard KČ svému jednomu ze svých podniků, protože tam je 70%, čili je tam jasná majorita, na to, aby složil těch 74 miliard na burzu, jako v podstatě jakoby kauci, pro sluchače, on se to jmenuje nějak, ale řekněme to jakoby kauci, že tu elektřinu tam dodá. Ne, že ji koupí, že ji tam dodá. A teď si vemte... Jsem asi hloupý, pane Noveský. No, protože pokud by ji tam nedodal, tak těch 74 miliard dostane ten, co si tu elektřinu přes tu burzu koupí, protože to je třeba za 2 roky, jo, jako ta elektřina. Jo, to není jako na teď, okamžitě. To je elektřina na tento rok, na příští, na popříští. Pořád tam nevidím tu logiku. No, logiku v tom nehledejte. Jo, takhle. To nemůžete, logiku v tom nehledejte, prosím. Jo. Tak komu to slouží aspoň? No, určitě ne českým občanům. Určitě ne českým občanům. To v žádném případě. A teď si vemte, že teda stát půjčí 74 miliard na to, že bude ČEZ dodávat na burzu a pak přijde krize, o které jsme mluvili, přijdou ty blackouty, protože elektřina tu nebude, protože ty lidi si začnou topit elektřinou, když nebude plyn nebo bude šíleně drahej, tak lidi začnou topit elektřinou, to znamená elektřina nebude. To znamená, co bude muset udělat stát? To, co udělají Maďaři.
vyhlásí stav energetický nouze a zakáže vývoz elektřiny. A přijde postupně od těch 74? Ne, i hned, protože zakáže vývoz, to znamená v podstatě tím pádem znemožní tomu dlužníkovi, kterým je formálně ČES, aby dodával. Vy vlastně jinými slovy říkáte... Já bych to nazval darem. Ne, nebo klidně darem, ale vy vlastně říkáte, že to je taková pojistka na to, aby se nemohlo přestat vyvážet. To je druhá věc. Přesně, to je druhá věc. A my přitom už od loňska opravdu tlučeme, doslova do písmene tlučeme, dobýváme se jak v opravdu, a když jsou tam hluchy a bušíme do vět, že se musí opustit burza. Protože burza nám v podstatě vůbec nic nepřináší. Kdo si tam prodávají přebytky. Přebytky. Dobře, a pane Noviský, popravdě, kdo si od nás koupí ten přebytek, protože my vyrábíme víc té elektrické energie, než spotřebujeme. Najde se někdo, kdo si to od nás koupí? No samozřejmě, všechny státy kolem nás, protože ty státy třeba kolem nás, no tak třeba Slovensko, teďka asi největší, myslím, odběratelem je Slovensko, jinak samozřejmě Rakousko a další státy. Protože my vyvážíme a vyvážet jako asi míníme, bohužel. Zkusme ještě jeden dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě jednou tady Roman. Já strašně, strašně hltám to, co říkáte. Ale opravdu, tak jako vy, pane Ksavere, tak mi to není jasný. Proč teda nelze, aby nějaký subjekt, jako ta vaše energetická tlupa, kterou máte, proč neuděláte něco sami za sebe? Teď jako vlastně soukromě podnikatelé tady, tak proč jako soukromníci nejdete do toho a vlastně tím způsobem ti lidi by za váma šli? No. To prostě nepochopím. Děkujeme za dotaz. My se do toho snažíme neustále vstoupit, neustále upozorňujeme, děláme v podstatě osvětu, protože, jak tady říkala paní Iveta, další vlastně ty lidi nevědí. Oni prostě nevědí, protože lidi žijou v domnění, že to tak prostě musí být, že přes tu burzu to musí jít, že jinak to neexistuje, že v podstatě spousta lidí se do dneška domnívá, že na té burze se ta elektřina vyrábí. Jo, to je jako naši chudáci soudruzi europoslanci v Bruselu si myslí, že elektřina se vyrábí v těch zásuvkách, co mají v Bruselu. Jo? Jasně, no ale já teď rozumím tady panu posluchači s tím dotazem jako velmi dobře. Jo? Proč? On řekl vaše energetická tlupa. Myslí tím, energie není luxusní zboží, to je naši pracovní skupinu. Energie není luxusní zboží, pracovní skupinu. Proč se pan Štěpán teda nesebere? Nezajede do toho Gazpromu? A s velkou slávou tady nevyhlásí, přátelé, chcete plyn za 12 korun, pojďte, firma Štěpán vám ho prodá. No, firma Štěpán, to je zase složité, protože firma Štěpán, on sice vláda není chudý člověk, ale upřímně řečeno takhle bohatý není, že by měl miliardy, který bude moct dávat jako garanci. Tam se bude muset dávat garance. To je vždycky ten dodavatel vyžaduje garanci, třeba na měsíc nebo na 2 měsíce. No, každá banka na to přece půjčí. Nepůjčím. Oni se bojí, protože uvědomte si, je to Rusko a tam je embargo. Jo, čili pozor, tam by musel být opravdu zájem státu, ten stát by musel říct, ano, já jsem s tím srozuměn, já chci, aby tady čeští odběratelé měli plyn za dostupné ceny. To stát neříká, stát říká, my nechceme ruský plyn, my chceme LNG a nám nevadí, že to nebude stát, já nevím, 8 korun, jo, nebo když vezmu, že v 96. vlastně se platilo 3 kačky, že jo, za kubík, jo. 96. To znamená, ten stát nechce, aby ten plyn byl lacinej. Protože tam se někdo domnívá, nevím kdo, ale jako není úplně asi chytrý, se domnívá, že lidi nebudou šetřit. Že když to bude laciný, že lidi nebudou šetřit. Aha. Jo? Ale ono, všim jste si jedné věci, a teď odbočím třeba do elektřiny, kdy ty lidi si kupovali ty LED žárovky a ty LED spotřebiče s nízkým tím na elektřinu, i když ta elektřina byla relativně laciná. Takže jako ne, ty lidi šetří, protože to zase lidi nejsou úplný blázni. Oni si fakt myslí, že lidi jsou úplný blázni. Nejsou. Takže pan Štěpán tam může zajet, ale musel by mít aspoň by ta vláda musela říct, my ho za to nezavřeme,
Aspoň, jo, my ho za to nezavřeme a nedej bože ještě, kdyby řekli, my ho budeme podporovat, protože my chceme, aby tady ten průmysl vzkvétal, my nechceme, aby nám umřel průmysl, my chceme, aby občané neupadali do energetické ne chudoby a žebroty, protože to je energetická žebrota už dneska, co tady provádějí, pak by to šlo, ale bohužel v této fázi se sice snažíme, opravdu se snažíme, ale je to velice složitý proces, protože bojovat s vlastní vládou je vždycky to nejsložitější. Pane Noveský, já jsem před časem zjistil a s velkým potěšením, že vy se chystáte kandidovat do Senátu. To znamená, že pokud by to dopadlo, uspěl byste, tak byste se stal senátorem. Má ten váš, řekněme, senátorský program tady toho energetického ducha, jste připraven tam skočit na barikády? No naopak, já tam jdu kvůli tomu, protože já se přiznám, já nic jiného než energetiku neumím. Mm-hmm. Protože já nejsem lékař, já jsem opravdu tak energetik. Kandidují tam lidé, kteří neumí vůbec nic v mnoha případech. Dobře, ale to je jejich problém osobní. Jasný, já do toho jdu kvůli tomu a jdu do toho za Mělnicko, protože si vemte, to Mělnicko vlastně, tam máte petrochemii. Máte tam zemědělství. Petrochemie závislá na té ruské ropě. Jo? Protože ta rafinérka, když tu ropu nedostane, tak co ty lidi tam budou dělat a tak dále a tak dále. Zemědělství je závislé na ruském plynu, protože když nebude plyn, nebudou hnojiva. Když nebude plyn, nebude třeba i pitomý AdBlue. A bez toho vám dneska nevyjede ani obyčejná dieselová dodávka, aby rozvezla něco, nebo i traktor dneska už bez toho nevyjede pomalu. Předpokládám, že už tam na Mělnicku tu a tam hovoříte s občany v rámci kampaně, na co oni se vás nejčastěji ptají. Tak lidi se ptají samozřejmě na ceny energie, ptají se na prognózu, ptají se, jak to bude dál vypadat, jak by se to dalo nahradit, a on ten zemní plyn v podstatě se moc nahradit nedá, ta ropa se taky moc nahradit nedá. Jo. Tam opravdu jako v podstatě ta Evropa nás tlačí do sebevražedných misí, protože sebevražedná misie je odmítat ruský plyn a odmítat ruskou ropu. Jak jsem říkal na začátku, Čína, Indie, Saudská Arabie nakupují v obrovských množstvích ruskou ropu třeba. Jo? A my nakupujeme draze ze Saudské Arabie ropu, která ne vždycky musí být přímo ze Saudské Arabie, abych to řekl kulantně. Stejně jako to LNG, o tom se taky moc tady nemluví. Pořád americký LNG, jo, nebo z Kataru LNG a tak dále. A už se vůbec nemluví o tom, že spousta toho LNG, který se doveze do Evropy za americký ceny jako americký LNG, pochází z Ruska. Jasně, no, to je taková pokrytecká říčka. To ale celé. Na náš účet, to je na účet váš, na účet posluchačů, na účet můj, to je na náš účet. Na náš účet ještě. No přesně tak, protože my to potom zaplatíme. Pane Xavere, vždycky to zaplatí konečný spotřebitel. Nikdy to nezaplatí nějaký koncern, ať už je to makovej, český, německý, jakýkoliv. Vždycky to zaplatí konečný spotřebitel. A vemte si, když se podíváte jenom od roku 96, a když se podíváte na to, jak je vlastně ten rozdíl v cenách, tak jenom na plynu a na elektřině ta republika každý rok vlastně se nic nezměnilo, protože vlastně v tom plynu pořád ty plynové roly těch 80 000 km plynových trubek tady pořád máme stejně, to už se nějak moc nerozšiřuje. Elektriku, neviděl jsem žádnou novou postavenou elektrárnu. A vemte si, že každý rok dneska ten stát, nebo respektive spotřebitelé, platí o 1 bilion kaček víc. Spotřebitelé platí o 1 bilion korun víc. Jo? Nějaký, když to vezmete, 600 miliard kaček za elektřinu, jo? A 400 miliard za plyn. Proč? Vždyť to je šílený. Oni opravdu tady je okrádání spotřebitelů v přímém přenosu. No, blížíme se, pane Noveský, do finále. Vy jste tady odpovídal na moje dotazy, na dotazy posluchačů. Je něco, co byste chtěl říct sám za sebe? Bez otázky. Něco, co tady třeba nezaznělo? Nikoho z nás to nenapadlo? A krom toho, že tedy kandidujete na Mělnicku do Senátu už za pár týdnů a předpokládám, že to dopadne dobře, protože toto je věc, která se dotkne každého. A jak jsem to tak sledoval, tak naše
pořady třeba na streamu na YouTube, tak já nevím, kolik, 250 000 lidí to vidělo, ne? Bo kolik nějaký house numera. Uvidíme se brzy v XTV, já doufám, že dovoleb ještě několikrát, ale zkuste tak jako na závěr dát tomu nějakou pozitivní tečku, pozitivní asi těžko. Víte, ne, já zkusím pozitivní tečku, jo. Ne, zkusím, opravdu, jo, protože já jsem v tom Senátu nějakým roce 98-2000, jsem tam působil jako poradce, jako ne asistent přímo, jako poradce, bezplatný poradce, protože jsem dělal energetiku, já to dělám 45 let, jo, takže já opravdu nic jiného neumím. Jo. To znamená, já jsem tam působil jako poradce a už tehdy se mi třeba podařilo i jako poradci, jo, protože jsem fungoval tehdy u prvního místopředsedy Senátu, to byl Ivan Havlíček, tehdy za ČSSD, a Mirek Topolánek byl tehdy šéf klubu ODS, tam, jo. A to jako ještě, to byly velmi slušní chlapi v té době oba, jo, a musím říct, že tehdy se mi přesně, protože to jsem nemohl sám, podařilo protlačit třeba do energetického zákona určitou soustažnost mezi energetickým regulačním úřadem, který mimochodem dneska úplně mrtvej, ten je teda bohužel úplně paralyzovaný a z něho nevypadává vůbec nic, jo, a ten by měl fungovat. Jo? A mezi SEIKou, to je Státní energetická inspekce, to je vlastně taková, mnozí z posluchačů se s tím seznámili, protože SEIKa vlastně vždycky fungovala jako opravdu takový ten kontrol přes tu energetiku, velmi kvalitně fungovala. A já jsem tehdy navrhoval, aby se SEIKa stala organickou součástí energetického regulačního úřadu, který jsem pak od 1. 2001 zřizoval, jo, s paní Novotnou, jo, s paní předsedkyní. A musím říct, že tehdy se mi, bohužel, protože jsem nebyl senátor a senátor totiž si může opravdu dupnout. A jako poradce jsem jenom přesvědčoval, ale přesvědčil jsem je na to, že teda aspoň se ta zmínka do toho energetiku dostala, do toho zákona. Ve finále to dopadlo tak, že 14 let potom, vlastně takovou jednou nového energetického zákona se tam opravdu ta SEIKa do toho dostala, respektive tak neúplně, protože jenom se vyčlenili lidi a povinnosti ze SEIKy a převedli se do ERU, jo? Tak byl takový kočkopes, ale 14 let to trvalo. Čili já teď, když, proto já říkám, teď je jediná šance, někteří lidi mi říkají, no ale ty v tom senátu nic nezmůžeš. Já říkám, zmůžu. Protože jako senátor mohu říkat i věci, že budu mít imunitu, že mě nemohou zavřít, že mě nemohou zabít, že prostě mohu říkat věci tak, jak jsou a je to potřeba to říkat. A v tom senátu ten hlas je a dá se opravdu i do té legislativy zasáhnout. Mm-hmm. A já si myslím, že tomu Mělnicku speciálně to může pomoct a celé republice to může pomoct. Proto tam kandiduji. Jinak bych do toho nešel, protože já mám svý práce dost. Rozumím. Držím palce a velmi brzy se uvidíme, pan Noveský. Jsem rád, že jste přišel. Budu se těšit, děkuju moc. Mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou, děkuju všem posluchačům, že mě vyslechli a doufám, že bude příležitost ještě si o tom popovídat.